Tak jsem se vám, dámy a pánové, v neděli vrátil z víkendového workshopu ohledně webového vývoje, který jsem vedl, a říkal jsem si, co takhle s načatým nedělním večerem, a tak jsem dostal chuť kodit. Říkal jsem si, pojď uděláš si něco, kde ti nikdo nebude říkat, jak to má vypadat, bude to prostě ta největší šílenost, kterou si kdy udělal. Nemusí to ani vypadat pěkně, prostě naházej si tam ty věci, jak chceš, a tak jsem začal tvořit. No a udělal jsem si takovýhle jednoduchý stránečky, kde máme fotku v pozadí přetaženou gradientem, to znamená přechodem barev. Potom tady máme dvě tlačítka, popis hry, začít hrát, třeba je to nějaká hra o dracích, já nevím, to je úplně jedno. Tadyhle, když kliknete na popis hry, tak vás to hodí na stránku, kde v tomto horním textu máte na pozadí obrázek. Nemáte tam takový to, jako pojď to obarvit červeně, že jo? Pojď to obarvit modře. Ne, dáme si prostě do pozadí textu v obrázek. Možná jste si tady taky všimli jedné bizarnosti, a to je to, že jsem si tady nastyloval tenhle ten scrollbar. To znamená, trošku jsem si ho roztáhl, tu šířku, nastavil jsem si barvičky, po najetí to má zase jinou barvu, nastavil jsem si barvu tadyhle v pozadí, tu černou, protože i scrollbar můžete designovat. No a potom jsem si říkal, hele, víš co, pojď ještě tady na jednu stránečku, co takhle tady ten nudný kurzor, vidíte to, tady prostě v obyčejná šipečka, no tak si ho pojď změnit. Takže když najdete na level 1, máme tady draka, level 2 máme tady meč, level 3 máme tady jinýho draka, co taky jinýho v dračí hře. Takže jsme tady ovládli kurzor, protože jsem si to pořádně projel, jak se s tím kurzorem pořádně pracuje, takže a říkal jsem si, třeba by se to někomu mohlo líbit. Co takhle si udělat takový šílený webinář, a uděláme si přesně tyhle ty stránky od začátku do konce, všechno vám ukážu, jak se to dělá, uděláme si to hodně univerzálně, to znamená, abyste to potom mohli použít ve svých projektech, nebo si mohli udělat přímo tuhle tu stránku, kterou teď tady vidíte, a jenom si tam ty věci změnit a udělat si to na úplně jiný téma, to je vlastně úplně jedno. Bude to takový webinářový workshop, kde já vám ukážu kus kódu, dám vám čas, abyste si ho vy napsali, pak zase já ukážu kus kódu, vysvětlím, vy zase dostanete čas na to, abyste si ten kód napsali, a takhle budeme postupně tvořit. Co říkáte? Já myslím, že by to mohlo být docela zajímavý. Mně zbývá otázka, kdy tenhle ten dračí webinář uděláme. Pojďme třeba 16.2. Je to ve středu od 20.00. Nevím, ne jak dlouho to dáme, já se budu snažit, aby jsme to stihli třeba za tu hoďku a půl. To si myslím, že bychom mohli dát, ukážeme si tam prostě všechny ty triky. No a kde, pojďme se potkat na YouTube, na kanálu Hackni svou budoucnost, znamená, stačí tam v tuhle tu dobu přijít, budu tam živě streamovat, takže pouze přijdete a můžete se začít dívat. Žádná registrace, nic takového, webinář je zdarma, takže doufám, že přijdete. Stačí nějaké základní znalosti z HTML.css, když budete vědět. Když ne, tak nevadí, aspoň se podíváte, ale budu rád, když budete kódit společně se mnou. Pojďme to brát jako takový první výkop nějakých webinářů na tomhle kanálu, protože webináře jsme společně ještě neměli, takže pojďme se na to podívat, a ve středu ve 20.00 16.2. se na YouTube kanálu na vás budu těšit. Budu mu také moc rád, pokud mi do komentářů dolů dáte někdo z vás vědět, jestli vůbec dorazíte, nebo jestli tam budu sám. Takže doufám, že se uvidíme a uděláme si zajímavé stránky.